Takže čau čau lidi, já vás vítám u nového videa a dneska to máme hru PUBG, takže jdem na to. Jsem dneska takový prostě, těším se na PUBG, takže jdem na to, oh yeah. Takže pojďme. Doufám, že budu ještě si jenom do nějaká samozřejmě zbraní, třeba snajperku, jako jsem našel minulý, to by se fakt velice hodilo. Ježiš, prostě, že nám nestřílej, Peťo. Dobrý, tady na to hermáci, já mám. Já chci tady tuto svatlínka. Ujde už 8 lidí, no, takže... Nám to krátí. Jdeme přes ten dom. Jak jsem sem dost, tak jsem dostal domů přece.
Tak mám tady nějaké granáty. Nevím, proč ho střílím prostě. Musím nějak omylit tamto. Už ty byl dokument, jak jsem tady byl. Teď nejsem jistý. Já jsem byl v té první té, ale nahoře to jsem nebyl, že jo. Pomyslím, že co to je. Vlastně to jsem ještě nebyl. Tady věci, to bych tady jen tak nenechal. A kdybych měl sniper, tady by se dobře sniper. Me cansé de luchar y de guerra, de estar en la línea de fuego y de
amo porque te amo. Kdy je v autě a v tomhle momentu, že je 67 lidí připravené a jsou živí tam. No, teďka jsem já. Asi půjdu ty domy. Teď se jich budu asi podívat. A ukrovu se, když jsem nějaký zbraně. Vidíme se. Thank you.
Co byste s tím telepovat? Jak to musíte s tím tady doběhnout to ještě? Já to nemám. Lidi, to bych to stihl dřív. Takže lidi, tohle by bylo všechno pro tohle video. Já jsem byl teda 8. a já se vás těším se u dalšího videa. Čau.